Jdeme na Motogary chat. Poutáte jedno. Co vezmem? Raptora? Etrona? Asi Etrona můžem. Jsme si dlouho nejeli. Nebo ne, budeme Raptora. Nemůžu ještě mít službu, já si otevřu bránu, že jo? Ještě si chci otevřít bránu, jenom. Když už jenom čekáme na pana Šobu. Yeah. Mhm. Nechci ty si zhrnout normálně do toho auta. No já jako, tak já jdu dopředu. Co říkáte, dám jeho Raptora, dobrý ne? Vzadu se prej sedí nejlíp, pane Šobu. Nezarem to, se převlíz do nějakého motorkářského outfitu. Počkej, nedá se nasednout na korbu. Myslím si, že by mělo. Můžeme jít do nějakého club shopu. Protože jako by v tom autem asi moc závodě nechci. Nedá. No, foukáme tady na záda. Jo, tam je deka, když tak vzadu, jak se můžete přikrýt. Máte rád deky, pane Spráno? Mám rád deky. To je dobře. Hlasil jste se ze služby? Jo. Ale když někdo můžete zůstat přihlášený, vidím, jestli může rychle. Tady ty helmě jsem považoval úvodně, no. Úvodně. O čem? O té vaší helmě. To je dobrá, že? Je to tak. No nic, no. Tak holou hruď. Zatím natankujem tady. A je. Prčíma. No jestli nás nějaký kolega zastaví a my budeme mít na sobě tohle, tak to bude úlet. Zastavím. V jakých jedeme? V těch menších jedu, v tý menší jedu. 10 jsem si vzal. Dáme tak si... Tak na druhé straně, kluci. Jak na druhé straně? Jako takhle? Tak dáme si jedno tréninkový. Jo. Dáme jedno tréninkový šelby, jo? To bude dobrý. Není start, jedno start je tam, kde my si myslíme, že bude start. To bude zajímavý. Zatím tak... při každý zatáčce, co jsem viděl, jak to šelby vybourou dozdí. Tak dáme to na tři kola? Jo. Okay. Tak kdo by odpočítal? Odpočítávám, jdem. Jau. Máme co dohánět, chat. Kurva. A je problém. A je problém. A je problém, chat. A je problém. GG, je to na tři kola, to ještě doženem, oni se někde vyjebou. Pičo. Co říkáš, že se vyjebou? Pohodě, chat, pohodě, v klidu. Vy nebyl ještě. Jo. Dobrý. Jau. Sorry. Nejdem tady do kina, vyhodíme ho z tratě úplně. Jau! Poslední kolo mám, protože se budem šel běhočet. Au! Tak to! A jsme piči. GG, dolejeteli jsme chat. Takže kilo, jo? Poprosím. Já bych trval klidně ještě, to byla prdel. Jo, tak dáme ještě. Zase opáďu? To já mám ale jenom 200 litrů mám jenom na účtě, takže já asi moc ne. Však ještě opáďu. A dáme to na 5 kol, ne? To bude větší prdel. Ready? Jo. Markusy? Jo, 3. 3 kola? Jo, 3. Okej, 3. Co to bylo? Jak vyrazil? Dobrý, já přibrzím. Jo. Zapomněli jsme tam kína. To nevadí. Ne. Oje, ještě ti mám pomalu. Co je? Prdele. Tak pojď, kamaráde. Vůbec, já už se nevybourám. Dobrý čet, tak to je naše čet. Není šance už prohrát, ne? S takovým vedením, jo. Full focus? No, ten je daleko, šel by úplně v piči. To je naše chat! Můžem trošku safe jet. Ať si nevyjebem zbytečně. No, čumek jsou daleko, ježíš, můžeme jít pospátku už. No, i když, asi jo. Bonk. 5 kol, 3-3-3. To se poslední. Kde je Shelby? Já nevím. Někde se tam vyjebol. To
To není demoliční derby tohle, Keen. Tak jdem? Tak jo, tak to počítej. Kolik kol? Dáme 5 kol. Ne! Mám divný tušení, že to nevyjde účet. Tak odpočítávej. Nemám helmu, buďte na mě opatrní, jo. Tak jo. A kolik 5, jo teda? 5 kol. Nepomal. Vidíš, já už je mám, vole, tempomat, netempomat, úplně jedno čet. Kurva. Kurva! Au! Jo. Je, sorry, sorry, ježí, pardon. Sorry. Ne. Ne. Kurva. Není těž si na ten pit manévr, jo? Au! Je, sorry. Au! Sorry. Ty vole, já to mrdám. Jeď, našel bych v píči. Musím vás sundat. Přidej. Sorry. Kurva. Kurva. Jste skutečnej desperado. Full focus, že to doženem. Mám dost kol na toho dohnat. To je daleko, ty pičo. Kýny úplně v píči, ty bude úplně chudej po tomhle. Teď jdeme čtvrtý kolo, ne? Kurva. Šel by u ní! Kde je třetí? Keen, vole! Někde v prdeli, ten podle mě jde první kolo teprve. No, ten už se veze, čuje, ten už se veze. Motokáru. Ten už se na to vysvěl. Cože máš s motokárou? Cože? Mě skončil pronájem. Já i tak jsem novou. Šel bys tu? Ty mu skončil pronájem motokáry! Tak tráve znova. Tak jdem, znovu 5 kol, jo? OK. Chtěl vystartovat. Už se vezou čet, už je to v pohodě zas. Kurva. Byla hodně blbá zatáčka. Au! Ježiš, sorry. Neviděl. Jak neviděl, vole? Je, ty vole. Jo. Jo. Ježiš, sakra, sorry. To je zmrt. Ne. Čus. Čus. Teď jdem druhý kolo? Nebo třetí? Druhý je OK. Ne, ty pičo. Už jsem skoro měl čet. Rozjebal se, je to dobrý. Teď je kolikátý kolo? Třetí. Jo. Teď jedeme třetí, že? Teď jedem třetí, jo. Dobrý, dobrý. Kurva. A, měj se. To je naše, čo? To je naše. To nejde prohrát. Pílí na vin, je tomu tak. Takhle to vybráče, který si voláte šerify na otohovku. Tak tohle jsou zhruba dělají potom. Ajajajajaj. Tak hodíme full send jednu, jo? Pak zkusíme maximálku. To jsou nejrychlejší kolo zajet. Dělal jsem si prdel, čet. Jedu. Kolik se jede? Teď se jede poslední, ne? Pátý? To už bylo pátý, ne? Tak. Ty karbanátku jeden. Na kdo ještě máte do opučení? 4 minuty. 3,5. Tak ještě 3 kola? Myslím, že stihneme 2. Tak jo. Tak jo, 2. On se stejně vyjebe. Au. Mějte se. Kurva dral. Uni. Ne, jsme ráda, no prdala. Au. To by byla prdele jako třeba ve 20 lidech. Ne. Kurva! Ne. To jsme vyhráli, chat. Uděláme třeba gang unit kamo to? Gang unit motokáry? Že už nic gang unitu bychom šli? Kamu, ale se zdí proti downtownákům! To by byla prdele kokot. To bychom mohli udělat. To tam Parker schválí určitě. Ne. Škoda. Kde šel by? Kde je? No jo, druhý místo. Třikrát první pohoda. Už se bychom mohli dát? No. Mohli bychom vzít třeba
Pět lidí od nás, pět lidí já od LSPD a mohli bychom dát LSD versus LSPD motokáry. Pravda, takový. Velká cena Los Santos. Velká cena podcení. Je, to jako je tam ta motokára? Má. Dal jsem do cíle, či fakt je. To už jsem měl zpátky z cíle, vole. No, ale nebyl jsi v cíle, když jsem dojížděl. Vůbec neskoušel. Smutný to příběh. Ha! Myslím, že nás hledají ty PRčka. Sorry. To prdele. Jo. Jsem bráčku. Zkusím ještě ty větší motokáry. Tak jedeme, ne? Jedeme na Sandy. Jedeme respondovat? Kolik? Na kolik? Na kolik to máš? Na 30 minut to beru. Tak chvilku vydržte, já to mám ještě na 40 sekund. Neprodávaj hot dogy! Neprodávaj. Jo, jo. Pět kol. Ty pičo! No tak to ne. Ty byl rychlý, jo. Tak ono. Už se vezou, je to easy chat. Kamu nejde, ale jsem... Motokara rychlejc, náhodou? Přijde mi to, že jede rychlejc. My dáme si tu krátký pit stop, je... Pit stop. Dáme si tu krátký pit stop. Zastavujeme. Dobrý den. Dobrý den. Máme tu... No dobrý to si den. Nemyslím, že to je ten, kto to je. Co chcete, Rod? To chádzam, nevím. Kadeti, to nemáte nic lepšího na práci? No místní volají, že tady někdo měl vytaženou zbraň, tak jsme to přijeli. Ne, to je blbost, my tady jenom jezdíme. Nejde nic. Jeď, to pasor. Ty vole, šel by zabít tady ty kadety, ne třeba? Tak to je úplný hrod, ale... Ježíš, co tak dělaj, my můžete zajít. Zrna u toho. Šel by bacha na to! Do prdele. Tak co potřebujete, pánové? Máme tu hlasit. To máte tady nahlášený. Jo, to byl Shelby, on jí drží nelegálně. Jo, Shelby nemá zbraň, no. Je to tak, vidíte, to je moje zbraň, kluci. Utáhnu svůj zbraň. A co máte nahlášeno, že mám nelegální držení zbraň, nebo co? Ne, že tu tak to měří, ale když si to... Jo, to bylo desperado, mířeme na pneumatiky. Ne, mířeme na pneumatiky, jak to bylo postřelit, bylo to desperado. Já u sebe ani nemám boukačku, prosím tě, Shelby. Má, počkat, mají kaslíku. Tady kaslík? Není tady kaslík. Jo. Kadet, vy nejste cedule. Hleďte se, když se tady zahlásí, ty mi 10-22, když šel bym pro třem pneumatiku. Zkusit desperát. No. Nejde to. No. Nejde nic. Nejde. Ne, škody. Jenom 5-10-13-12. Shots fire. Shots fire po PD. Bakareči zraní, čele motokáry. Kupte si taky. Hoďte se pojď, pojďte s náma, jo, počkejte, ne, to je dobrý nápad, dejte si 10-5 a dáme 3v3 SD proti LSPD. Dejte si na 10-5, to nebude nikomu vadit, že když máte 10-5, tak si můžete dělat to, co chcete. Vemte motokáry a dáme to v 6 lidech, pojďte. Jako 6-7-10-5. Tak co chcete, třeba bych nešel na rande s ženskou, která by potom... Tak chlapi, na 3 kola, ten... jo, na 3 kola. Myslím si, že ten Karek Pavlov bude nejvíc čekanovaný, něco mi to říká. Au! Au! Jo, jeď tam, jeď do prdele! Prostatě! Jeď tam! Proč jsi jediný šel by pokračoval? Kurva! Ne! Ne! Shelby, zavazíte! SD versus PD, yes. A mám ho. Ne? Desperado! Co je? Dáhni rohon. Au! Překážíš mi! Cože? Překážíš mi tady! Ty mi tady překážíš, uni! Jo! Jo! Ty seš čura! Já to nemůžu vědět! Desperado, my jsme teammate, jo, mimochodem. Fakt jo? Bacha, break check! A jeď! Break check! 1, 2! Ne, kurva! Dobrý. Ne, kurva! Pohoda. Ezdy na vin. Kde kadet? Hrozně na vin.
Vlastně jsem vyhrál. Pozor. Je to tak. Já se tady stupnu k tomu. Takže mi až teraz došlo, že nás vidí vlastně na GPS-ke. Neříkám nic. SDčka vyhráli, no. Ko. Kde máte třetího? Ještě není došel. On je ještě čtvrtý kolo. Chce to odvetu ještě? Já mám špatný tým, já chci vyměnit tým. Říkalo jste pět, ne? Jau! Tři se říkali, tři. Tři se říkali. Aha. Tak dáme ještě odvetu, jdem. Není důležitý začít prvně, důležitý projet tady ty bouračky. Au! Kurva! Jau! Košej si dál, budem provádět pit manéver. Ty zmrde! Co jsem to slyšel? Můžu z toho mít průser, když to ve službě nebo to kárák, vole? Můžu z toho mít průser? Dobrý, že to už je easy ven, jestli to neposedu někde. Nějak moc. Posedal jsem to. Kurva kareta by mě dojel chat, tak to je v kundě. Mare, LSD nebo LSPD? LSD jsem kam chodím mimo pracovní dobu chat. LSPD si na to berou pauzu, abyste měli zezi v motokárách. Pohoda chat. Not even close, chaté. Not even close. Tady jdu na mé pozadu. Desperado, jeďte za mnou, dělejte. Jedu. Carlos, pojď se podívat. Kámo, co jsem mu udělal. Kurva. Kolego, víte, že tady nemůžete parkovat? Já omlouvám se, Čekejte, nehybejte si karet, já si to vyfotím. Já taky. Já musím trochu dál. Ne, je to tak. To je v piči. Tak to asi půjčovna nebude ráda. To nebude, no. Udělal jsem 4 kopie karet, jedna je pro vás. Hej, bude to chtít asi nějakou vysílačku, ne? Nebo? No, já budu muset jít spatrovat. Já budu mít pohovory, takže já musím na sende. Já, a můžu s váma? Asi jo. A můžu se tam jet podívat s váma? Přemýšlím, no, jako nejste i ty účko, že? Já vás vezmu, chcete? Ježiš, Shelby. Tak vy magoři. Kurva, Shelby, jsi moc těžký. Dej mu. Potom kde je tady těžký. Ne, snaž se ne, ty vole. Máme kleno, jedeme. Máte tam ranění, jo. Kleno. Budu pojebávat auto. Jedem na kleno. Motokára 1, 1097. Má, já nechci. Jedem na kleno, chlapi. Je to tak. Jdem na vysílačku nějakou společnou. Dal bych fotečku, ale kde? Vysílačku, vole. Jo, aha, já myslel fotku. Já už jsem nemám vysílačku, do prdele. Na Legion Square si dáme fotku a necháme je tam, ne, ty motokáry. Tak jo. Jo, tak jenom. Ještě na Vespu určitě můžem. počkej, já si dám helmu, vole, ani nepoznaj aspoň. Co je? Jdu si dát helmu. Jo, můžeme na Vespuči. Na Vespuči, jo, si dáme fotku. Jedna na Vespuči. Ty tak nechápe, vole. Jedem. Tak tohle, kdyby viděl párkrát nás vyhodí na místě, chat, to vám říkám jako rovnou. Tak tady. Jau. Tady dáme. Můžem. Policajti. Dobrý. Tak jsme tebe popřeli. Zajedeme na garáže, ne? Nebo tady, takhle? Já nevím, to na co mu vidí v těch garážích, že jo? To je debilní, tam je nás nalásil někdo do LSPD zbytečně. Tady to vypadá dobře. A kdo nás vyfotí jako? A jo. Vy máte foták. No ale tady chci sedět. Tak nejdřív vyfotíte vy, potom vyfotím já. Tam chci být. Počítáme foťák? Někoho požádám? Není tady nikdo. Jo, dobré. Dobrý, vyřešil jsem to, chlape. Tak pojedem na Legion Square, tam nás někdy vyfotí určitě. Tak jo. Ale teď se můžeme hlásit jako Adam. Jako junior, ne? Ta lampa, Carlos. Já jsem si ji nedotk. Střel jsem sirény. To nebylo na nás, to jelo podle mě na to kleno, ne? Au. Pičo, RP místní, vole. Co bengo? Carlos, kde to zaparkujeme? Máme tady to... To tady za tím trakem. Do prdo, rob. A každý za svou. Máme nějaký ten, z toho. Počkejte, kolego, počkejte. No, počkejte. Jo, počkejte.
U nás pár fotí. A kde? Jo, fotí. No! Ne! No dobrý, tak vyřeším. Mějte se. No tak. Tak to vyřeším, kolego. Máte co? No, oni nám zbyzeli motokáry. Ne. Jestli chcete, tak jako by... No, nic, máme pauzičku, jak jsme si šli pro jedné motokáry, že se uděláme fotku, nám to odtáhli. Ach jo. Můžete jet znovu pro motokáry. Můžu vám pohovorit, že jo, za 15 minut. Zapalováč, tremuj. Učil jsem čekin linko, čiže jsem odžil na 11 příjem. Borych, já vám na co? Teď jsem ve formálu čet. To už mi jde Raptor. Tak to máš tady. 81, 10, 97, 8. Ty debile. Co jsi s tím udělal, proboha živýho? To jsi prodal na díly, ne, kurva? Kurva, kde mám dveře? Kde mám kapotu? Ale kde počkej. Mám katalyzátor? Ale ten tam máš. Kecáš, vole. Ne, ten jedině jsem... Ty vole. Jsem si pro jistotu. Já check-in, že on je 10, 30, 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 Na ne. Druh, odsud 10, 37 mám soud, mentálně proježíme... Ne. Čekaj, co za to? Co za to? Nedostaneš tady zrem, že to vrátíš. Filmu, se netrefíš. Západně směr molo, momentálně zatáčíme jeden směr ve Spuči. Jo. Takže jsi pozitivní, potřebuji rychle na soud. Dík za SPZ-ku. Jo, v pohodě, já si vezmu. To jo, co je želej. Já zkusit to někdo na to ti zadat. Ty jsi by to reálně rozebral na to, na díle? Ne, to po cestě nějak zmizelo. Já ti dám, že to posledně zmizelo, ty vole, pak trvá jet, vole. Ale jako, je v pohodě, jenom trošku vyzval, no, jsem pravil. Jo, trošku, odlečení, ne, trošku, ty vole. Zdravím. Já bych tě trefil. Dobrý den. Dobrý den. Kuky, čau, Aldo. Kuky, jsi mu udělal, vole, skurvenej Jamie s autem. Vaše auto. Jo. Kde SPZ? To prdele, jsem mu tam nedal. Nevadím. Tak tam dáme. Já bych jsem tady přišel ten pohovor. Takovou bych tě pálil, vole. 1023 Vespucci Station. No. Zajímavý. No, tak klasika už tady ne. To už 65 na Lincoln na... Halo, halo. Měli se překvapuje, to je. To vůbec neřeším, kdo. Mě se teda nepřijde úplně v pohodě. Mě už taky na teďko. Vypnu. To jsem zbudal všechno. To jsem zvědoval, co budete dělat. Myslím, že tady Madame Hopkins by měla být dobrá v první pomoci. On usnul. Já si taky myslím, Madame. To zvládnete, že jo? Vy to umíte. Slyšit jenom propleskat. Ne, radši ne, já dostanu. Ne, jo. Madame Hopkins. To co je za mnou? Mimořská síla. Asi byla moje MSK, aby ho doprobarali úplně, že jo? Nejjednodušší. Taky pocit, že tady... No, to je jedno. Pocit, že se tady neprobere takhle jenom, že no. Taká volá MSK. Nemám taky takovej pocit, že se neprobere. Tak to nedopadlo. To mě zajímalo, proč má pan Esperát přeškrtlý odznak? No, to je černá páska, protože jsme měli pohřeb kolegy. To se nosí týden. Jo. Asi myslím, že tak... Jaj. No, ale jedinej, no. Tak vidím, že to tady nosí týden. Pane Desperado, mám takovou otázku, máme ho spoutat nebo ne? Jak to vidíte? Řeš to, jak se tady u kanclu. John 7 Chicken. Budem, pane Šelbe. Brian. Jak se cítili, pane Šelbe? Já na piču. Prej kvůli vám, kvůli soudu, říkal Kásl. No dobrý, a všechno padne na můj hlavu zase, že? Tak jste poručík a byl jste ve službě, takže jako... Asi to dává smysl. Já jsem nebyl ve službě, pane Desperado. No, tak běžte říct panu Parkerovi, že jsme byli na motokárách, když jsme měli být na soudu, běžte. Já jsem mu to říkal už. Že jsme byli na motokárách? Co? Vy jste řekl panu Parkerovi, že jsme byli na motokárách? Já jsem řekl, že jsem byl 10-7. No běž mu říct, že jsme jezdili na motokárách. Já jsem psal, že tam nebudu, dával jsem tam i křížek. Já jsem tam měl být, že jo, ale vzhledem k tomu, že mám na starosti pohovory, tak jsem tam taky nemohl být, že jo. Tak proč jste dával, že tam budete? No už, já jsem to potom změnil, když jsem se od pana Clarka dozvěděl, že mám mít na pohovory. No, běžte, no, běžte panu Parkerovi říct, že jsme byli na motokárách místo soudu, ten vás určitě pochválí. Tak jo, díky. Hart? No. Kdyby přišel ty na pohovor, tak mi zavolejte, já budu na toaletách, jo. No? Tak k Parkerovi, jo? No já zrovna musím jít 10-7, víte, pane Šelby. Já si myslím, že 10-7 vám nepůjde. Tak kam to řeknu, že musíte jít 10-7, jo? Pan Parker si... On už řekl to... A už mi volá, osoba, ajajaj. Osoba psala, že se dostali ano? Později, se pak do tohle najít. Klusejte okamžitě ven. Ano, pane, já jsem čekal u kanclu, protože Michel by říkal, že... A je to pič. Dobrý den, pane šerifa. Takže vy dva idioti. Takže místo soudu jdete jezdit s kurvenýma motorkamerama, jo? Chcete mi tohleto jako tvrdit, jo?
Pane Parker, já mám pohovory. Pan Clark mi říkal, že nestíhá, takže jsem měl na 19.15 první pohovor a v 19.05 jsem byl už na stanici. Je to jedno. Takže chcete mi říct, že jste se vysrali totálně na svět jenom kvůli motokáram. Jeden z vás to odnese a rapidně. Který z vás? Mlče ti zlato, čet. Tak pane Parker, já jako vyšší hodnost si to beru na svědomí. Oba dva strike, jo? A je. Vystrali jste se prostě na věc, kterou máme dělat my, a místo toho si jezdíte na motokára. Mluvíte pod tím, pane Parker. OK, znova. Dostanete oba dva strike, sedu na to, protože já vám chci po vás jednu jedinou věc, a to, abyste udělali prostě core service. Místo toho jste se na to vystrali, jezdili jste si hala bala po nějakých motokárách nebo po čem. Kurva, běžte tam, když není potřeba, abyste něco udělali. Úlet jako. Jak se to prostě chováte na své pozici? Jeden i druhej. Kamo, jak za to já můžu, když jsem měl pohovor v 19.15, vole? Když jsem začínal v 19.30? V kolik? Prostě nechápu to. Hlavně od vás. Nebudu mu to říkat, nebudu mu to říkat. Občas prostě máte světlou chvilku a potom prostě úplně černá. Prostě úplně vám přepne a zase prostě děláte hovna. Úlet jako. Hej, jak jsem měl vědět, že stojí na střeši a poslouchá nás? Píči. Strike, ty vole, jako seržant. Můj první strike a zrovna jako seržant, vole. Uvědomte si to, Safra. To, ne, a ještě k tomu, máte pět, to směrem tady k Desperadovi, máte tam pět deputies, kteří jsou s váma na poveri. Proč tam je pět deputies? Vysvětlete mi to, proč? Pane, z toho důvodu, že žádný ze seržantů nemá pátek čas, takže ti deputy si potřebují vyslechnout pohovory, aby věděli, na co se ptát a podle jakých měřítek hodnotit ty uchazeče. Protože na pátek je tam spousta pohovorů, já nemůžu, pan Clark nemůže, pan Evans má stále dovolenou. Takže tam budou pouze deputies. No, učí se to, jsou to všichni lidi z ATOčka, že jo? Takže oni se to prostě musí nějak naučit, ty pohovory, musí vědět, dobrý, jak ten pohovor ale probíhá. Přiznávám, okay, že jich tam nemuselo být pět, to se omlouvám, ale musí se to naučit nějakým způsobem, že jo? Jako nemůže je tam poslat jen tak samotný, aby se náhodně ptali podle předepsaných otázek, když ani neví, jakým způsobem to hodnotit potom ten pohovor, že jo? Nevím, jako fakt nechápu, prostě dostanete x hodin dopředu vědět o tom, kdy má být ten soud a vy si prostě jdete zjet motokáry, můžete mi to prostě vysvětlit, z jakého důvodu to děláte? Já jsem vám vzděloval, pane, že já jsem měl na 19.15 pohovor skrz stejný program a v 19.05 jsem byl na stanici připraven v kanceláři. Já se podívám, kolik jsem psal ten soud. Psal jste to asi, řekl bych, kolem 17.30, 16.30, něco takového. Chtěl jsem po seržantovi a lieutenantovi. Oba dva jste byli, prostě mohli jste být ve službě, prostě jste to nějakým způsobem nevyřešili. Já se cítím jak ve škole, kámo. Šel by jak kdyby se mohla říct, kámo, v prdě, já si dám ještě druhý pivo, kámo. Co je to strajk, to je průser. To je průser jako kot. Pane Sprado. Pane Šel. Šel by, ptám se vás. No, já jsem vám odpovídal. A co, já jsem vám nerozuměl. Jo, já budu trvat tady. Mm-hmm. Přiznávám to, že jsem na to zapomněl. Bylo to z toho důvodu, že já jsem si nebyl absolutně jistý, jestli to stíhám. S tím, že já jsem tam dal automatický křížek. Tím, že se omlouvám, že byla moje chyba, že jsem to tam nenapsal. Nevěděl jsem, že zde nebude a absolutně žádný z seržantů ani nikdo jiný. A takže prostě vy jste nemohl z důvodu čeho? Z toho důvodu, že jsem nevěděl, jestli tady budu. A kde jste byl? No v tu chvíli jsem byl na motokárách. Super. Ale jo, je to jako z jednoho důvodu, že s promutím jsme tady furt, tak jsme si chtěli oddychnout. Protože jsme očekali, že tady nebudou žádný lidi. Super. Ale já jsem vám jasně řekl, že já s tím problém nemám, pokud nemáte nějaké povinnosti. A sám víte, že jste aktuálně jediný poručík ve službě, protože pan Harvey je prostě nadovolený, což prostě musíme respektovat. Řádku, já to respektuju. Super. A s panem kapitánem si o jeho aktivitě taky promluvím. A potom druhá věc, pan Clark kde? A pan Clark psal, že to časově nezvládá. Minimálně co se týče akademie, tak mi psal, že to časově nezvládá, jestli za něj vezmu ty pohovory dneska. Takže de facto reálně jste to mohli vidět, že jste jediný dva, kteří jsou schopni to realizovat. Je to tak? A kde je pan Black s panem Evansem? Evans má dovolenou, že to víte. A dokde? Do konce týdne. No, tak to jsem vám to nevím. A pan Black? Black, vy jste nebyl na poslední poradě? No byl, ale nevěděl jsem, že přestává úplně. Ne, říkal, že bude mít sníženou aktivitu. Že prostě se nedostane tak často do služby. A za to jsem mluvil, já jsem vám to ale říkal.
Proto tam je teď nově Clark. Clark je novej, tak dejme tomu, ale vy dva jste tady byli, viděli jste, že by eventuálně mohlo dojít k této situaci a měli jste to totálně na háku. Ale fakt totálně, jako já nevím, pánové. Má opravněný nervy na názva, má opravněný nervy. Má opravněný nervy, neříkám, že ne. Nemám ale vám to za zlé, pane. Ale já prostě domluvím s DOJ, že budeme dělat court service, ať prostě deputies mají něco jiného, než kromě ta jezdění na 10-11, 10-68, tyhle ty. Ať prostě děláte i něco jiného, třeba si hrát, může dělat převozy. A místo toho prostě... Příště mi prostě DOJ řekne, že na to sereme s váma spolupracovat a vezmeme LSPD, protože oni jsou schopní tam přijít. Omlouvám se, pane, příště ty pohovory odložím na jinačí termín a budu se věnovat. Ale tak jako vy se tomu můžete věnovat, ale tak vy jste seržant, tak prostě domluvíte 10 lidí nebo 5 lidí, kteří jsou aktivní, pošlete je tam a řeknete někomu, že má velit, že jo, tak jsou tady master, jsou tady bonus dvojky, tak ty můžou v tu chvíli velit nějaký situaci, ne? Ono zase na druhou stranu, ti lidi nemají tolik zkušeností s tím soudem, tím, že nejsou tak frekventovaní, tak předat velení někomu, kdo si není jistý vlastně, jak to probíhá, co se tam dělá, je prostě hloupost, že jo? A tak jako já si myslím, že no jasně, ale na druhou stranu tady je spousta deputies, kteří si tím prošli případně prostě s nima zajet a omluvíte se, že na pohody přijedete 15 minut později, co je rozestavíte, řekněte, co mají dělat a řekněte tady třeba, nevím, šel by mu, že velíte a odjedete. Já s tím problém nemám, že tam nebudete. Já mám problém s tím, že jste se na to vysrali. To samozřejmě respektujeme. Sice jako mě mrzí, že... A pokoř mi, Dixi, pokoř mi. Za tohle strike, samozřejmě, na druhou stranu... Dobrý, já vám ten, takhle, já vám ten strike nedám, ale pokud se to prostě bude opakovat, tak vás prostě degraduju, oba dva. Máte naše slovo, že už se to opakuje nebude, pane. Věřím, že po této zkušenosti si dokážeme rozhodnout, kdo bude na daném soudu velet a kdo to bude mít na starost, pane. Jako proberte se, jako všechno je super duper, všechno máte láčas, ale prostě takhle to už dál nejde. Prostě mě se nelíbí ten přístup, prostě jste už nějakým vedením, máte dělat nějaký reprezentaci nějakého sboru a máte ukazovat nějakou kvalitu sboru a místo toho prostě s prominutím místo, abyste něco řešili jste na motokárách. Jako to je úlet. Možná jsme na ty motokary mohli jindy, chat, když o tom teď tak jako zpětně přemýšlím. Možná jsme na ty motokary mohli jít jindy, ne, chat? Vždyť můžete jít po službě, kdy prostě už je klid, pozdějc, nebo ještě, víte, že v 8.45 má být soud, tak prostě si to naplánujete, že prostě třeba v 15 ráno půjdete na motokáry. Mě to je ukradený, neříkám, že tady máte být 24/7, ale sakra prostě, když už víte, že něco takového je, tak prostě priorizujte něco, co je prostě důležitý a má nějaký vliv na další. Pičo, kdyby nás viděli si po městě, tak to nás viděli určitě. Vliv směrem k LSD. Tomu rozumím, jak říkám, byla moje chyba, že jsem na to absolutně zapomněl. Samozřejmě, kdybych si to uvědomoval, tak nic takového neuděláme. Stalo to za to? Nestálo to za to, co kdyby nás vyhodilo, vole, teď to za to nestojí, píčo, co potom bude mít velprým Gillespie, vole, tam se posere, my by vám. Okej, okay, hele, myslím si, že tady máte teď aktuálně nad čím přemýšlet a probáte se z této celé situace. A že doufám, že se z toho jako ponaučíte a že se to nebude opakovat. Fakt přísám Bohu, jestli vás dva ještě jednou přichytám úplně stejný situaci, tak vás oba dva degraduju. A fakt mi to bude jedno. Ano, pane. Ano, pane. Jo, odchod oba dva.